Ahoj všichni, já jsem to u mýho prvního videa a dnešní video bude něco o mně. Bude mi 11 let. Chodím do 4. třídy. Mám mazlíčky, dvě skinny morčata, což jsou nahý morčata, že nemají chlupy. Křečka mám a potom mám i rybu. Kvůli natáčení, důvod natáčení je, protože mám oblíbený youtubery, což je Lea. A prostě mě fascinovalo její natáčení, proto jsem chtěla taky natáčet, takže jsem se rozhodla, že budu youtuberkou. Co bych tak nějak chtěla natáčet, něco o natáčení. Zvolím si jiný místo natáčení, protože jsem zkusila, jak to bude vypadat tady. No, uvidím, jestli najdu jiný místo natáčení. No a tak nějak jako, co bych chtěla vydávat? Chtěla bych vydávat, vždy mám ráda slizy, tak bych chtěla vydávat prostě, jak se vytváří sliz a tak dále. Třeba testuji hračky. A chtěla bych prostě natáčet challenge, vlogy a tak dále. To, co tak nějak natáčí každý youtuber. Další věc je, jaké hraju hry. Roblox a PUBG. A můžete napsat dolů do komentářů, jestli byste chtěli, abych to natáčela. Kolik bych tak nějak chtěla odběratelů. Já bych jakoby, že chtěla 100 zatím a potom bych třeba chtěla víc, ale zatím bych třeba, teďko bych chtěla třeba těch 50 odběratelů a potom podle toho, jak se vám budu líbit, že jo, jednoduše to řeknu. Merch bych taky chtěla do budoucnosti, ale podle toho, kolik budu mít odběratelů. No a to by tak nějak bylo všechno z dnešního videa, protože, ne, ještě to není všechno, ještě můj koníček jsou mažoretky a ještě chodím na pompony. A no, teď to bude všechno z dnešního videa. Doufám, že se vám líbilo video a pokud mě chcete podpořit, tak můžete zanechat like, odběr, a ještě třeba do komentářů, koment a i zvoneček, jestli nechcete přijít o žádné moje video. A tak zatím, čau!